Dobrý. No hele, tady máš balónek za odměnu, pojď vidláku. Já nejsem vidla. Který byla vidlačka? Ty máš ránu. Dobrý. No hele, prima, tady máš růžovej. Pojď, stačí ti tři, ne čtyři. Pojď Věruško, pojď házet, pojď házet. Pomalu. Výborně. A ještě jedno. A víš, jakou chci mít balbu? Jakou? Já mít růžovou. Tak jo. Tak, na dobrý. Promiň, hele. O, kdo dá? Kdo neházel? Pojď, bodče. Já ti můžu tak.